pokus, 145 kg, Příska František, TJ Sokol Nymburk, připraví se Škorvánek, Svoboda, Čurda. Úspěšný 160 kg pro Martina Škorvánka z Olympie Zlín. A činka je připravena. A viděli jsme úspěšný pokus, zvýšíme na 165 kg pro Romana Svobodu, to je Spartak Plzeň. Připraví se Čurda, Rada, Ponocný. Mačinka je připravená pro Romana Svobodu. Pavel Čurda, fitness is krabílina. A činka je připravena. Děkujeme nakladačům, bohužel neplatný pokus. Zvýšíme na rekordní 171 kg pro Karla Radu z fitness klubu Stanko. A činka je připravená 171 kg. Karla Rada, pokus o národní rekord v kategorii M1. Cíli závodníka naložíme 175 kg pro Zdeňka Ponocného, fitness Jiskra Bílina. Jen bych upozornil závodníky první skupiny, že mezi benchpressem a mrtvým tahem bude pouze 5minutová přestávka na změnu stanoviště. Činka je připravená, 175 kg Zdeněk Ponocný a pokus o národní rekord v kategorii M1. Thank you.
A pokud je to úspěšný nový národní rekord v kategorii M1. Naložíme 185 kg pro Petra Lahodu z TS Sokola Rosice. Činka je připravená, Petr Lahoda 185 kg. Platný pokus, zvýšíme na 190 kg pro Josefa Drahotu, TS Sokol Nymburk. Připraví se Filo a bench press nám uzavře Jana. Činka je připravena. Platných 190 kg. Naložíme 195 pro Honzu Pila Powerlifting Vision Nutrition. A činka je připravená. Platných 195 kg. František Janák si nechává naložit 207,5 kg. Činka je připravena. Závodníka. Nyní proběhne 5minutová pauza na změnu stanoviště, poté budou následovat mrtvé tahy. Thank you.
Takže čas vypršel, já bych poprosil nakladače a rozhodčí, aby zaujali svá místa. Začneme třetí disciplínou, pozvedama. Naložíme 100 kg pro Zdeňka Sedláka. Činka je naložená, nastupuje Zdeněk Sedlák ke svému prvnímu pokusu 100 kg. Pokus to byl úspěšný, dáme 110, Petře Mojinkové, připraví se Krčmářová, Fischerová, Noma, Takáčová. Naložena, Petra Mojinková může nastoupit. Takže byl to úspěšný pokus, dáme 120 pro Aleru Krčmářovou. Činka je připravená, ale na Krčmářová nastupuje ke svému prvnímu pokusu pozvedu. Hmotnost 120 kg. Takže pokud to bylo úspěšný, my zvýšíme na 125 kg pro Věru Fischerovou. Činka je připravená. Pokus to byl úspěšný, zvýšíme na 130 kg pro Františka Hromase. Činka naložená, František Hromas může nastoupit ke svému prvnímu pokusu. Zvedeme tahu. Takže pokud to bylo úspěšný, dáme 135 pro Hanu Takáčovou, Sokola Nimbo, připraví se Klepáč, Primus, Sáček, Valenta, Planeta a k druhému pokusu Sedová.
Činka je naložena, nastupuje Hana Takáčová. Takže pokud to byl úspěšný, vydáme 170 pro Pavla von Kopáče. Činka naložena. Pokud to byl úspěšný, dáme 180 pro Václava Primuse, stejně Spartaku Pelřimov. Činka je naložená, nastupuje Václav Primus, 180 kg. Takže pokud to byl úspěšný, dáme 182,5 kg. Josefa Ptáčka.